Takže holahou, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u dalšího videa z mojí nové rozjeté herní série Navrat do DOSu. Po předešlém úspěšně dokončeném Princovi z Perzie jsem se rozhodl, že ještě v arabských zemích zůstaneme, takže ještě tady opět narazíme na pány s turbany na hlavě, nebo jak se vlastně jmenuje ta čepice, co oni mají na těch hlavách. A o co se vlastně jedná, no tak podle názvu videa a podle tady tohohle velkého žlutého napisu jste mohli postřehnout, že se jedná o hru Disney's Aladdin a no, co bych o té hře řekl, no tak je to opět plošinovka, skakačka, hrame ho mladí, je to hra z roku 1994 vytvořená společností Virgin Interactive a pokud se nepletu, tak tady tato hra je taky udělána na motivy stejnomenného celovečerního filmu Aladdin, jo, takže myslím si, že tady jsou vždycky mezi levely nějaké ty příběhové pasáže, které jsou třeba známé z filmu. No, tak to je tak pro začátek, co bych jako řekl k Aladinovi a ještě bych chtěl něco dodat ohledně tady téhle série a předešlého partu Prince z Perzie, takže asi začneme tím princem teprve, tak chtěl bych teda, dámy a pánové, opravdu velice poděkovat za to, že jste zanechali kladný ohlas na Prince z Perzie, dal jsem si vážně s tím záležet, jo, než jsem to prostě dohrál a než jsem prostě udělal to retro intro, kde tam prostě je taková ta 8-bitová hudba, jo, tak dal jsem si s tím záležet, než jsem našel samozřejmě hudbu, která by neměla problém jako s autorskýma pravama a tak. A ještě taky, samozřejmě, ještě tady je jedna věc, o které bych se rád zmínil, a to je to, že nečekejte, že v téhle sérii budu točit hodinová videa, pro boha, to ne. Já jsem udělal Princes Perzie hodinové video z toho důvodu, že to bylo první video z téhle série a zároveň taky hra, která si na mojem kanále opravdu zasloužila, abych ji dohrál celou, protože Prince Perzie, všechny ty hry, které jsem tady zatím, ty prince, jako co jsem točil, tak to bylo tady asi nejpopulárnější na tom mojím kanále, tak tímhle s tím si to Prince zasloužil. Jo, jinak se prostě tady v téhle herní sérii budu věnovat těm hrám jenom tak maximálně půl hodinky, nebo také, a ještě také 3-4 úrovně, jo, záleží jak dlouho, nebo za jak dlouho se tam dostaneme za tu půl hodinku, no. Tak, takže tohle to bylo asi tak všechno a myslím si, že se teda můžeme teda vyrát dál, takže start new game. Tak tady máme screen, ve kterém se nám ukazují všechny power-upy, které můžeme během hry sebrat. A teď se nám ukazují vlastně příběhové screeny. Tak jo, super. Takže vypadá to, že to tady je fakt podle příběhu, je tady opět, jak tady čtu, vezír Jafar. Jo, stejně jako z Princes Perzie Jafar, akorát tady je rozdíl takový, že ten Jafar má jedno F. A tady je ten ošklivák. A tam ten vezír z Princes Perzie měl dva F. A nevím, proč jich nic spolu vezírům jméno Jafar. Nevím. Tak jo, takže máme tu první level s názvem Agrabah Market. A teď mě zajímalo, proč se to vždycky při tom loadingu tak seká. No, už je to dobré. Tak jo, takže a tady je naše hlavní postavička, za kterou hrajeme, samozřejmě logicky je to Aladdin, když se tady talent hra jmenuje Aladdin, že jo. A musím říct, že tady to ovládání je docela jednoduché, dámy a paní, dal by se říct. Jo, máte tady prostě klasický šipky a tři akční klavesy, což je v našem případě, nebo já jsem si to tak přenastavil, prostě klavesa CTRL, což je skok. Jo, potom klavesa ALT, což je u mě prostě seknutí a potom klavesa Z nebo Y, což je hazení jabek. Jo, tak jo a pokud jste někteří nepostřeli, tak bych ještě řekl, že za zmínku stojí to, že tady tato hra je, pokud se nepletu, doprovázená prostě hudebním doprovodem jako ten originální soundtrack z Aladdina, jo. Prostě myslím si, že je to on jeden z těch nejoblíbenějších, co asi pamatuju a který mi snad do dneška utkvěl v paměti, nevím teďka jak se to jmenuje, něco Prince Ali tam zpívali, nebo něco, co se mi tak trošičku vybavuje. Tak jo, tady je další turbanista, tady tíhle stí straže jsou tady tři typy, jeden taky malinký, co po vás háže nože,
Jo, a když ho se rozhodnete seknout, tak mu padnou gati, a když po něm podruhé seknete, tak potom může po něm samozřejmě. Tak potom tady máme takého, který jako je takový trošičku sebevrah, dal by se říct, když tady skáče po uhlíkách jako nějaký profesionální fakír. Kde pak ho máme? A on zhořel asi. Ne, tady je! Se nějak probugoval zpátky. Jsem si říkal, bych ho neviděl. No jo, tady je, to je ten samý. Víte, jak nás tam laká? Pojď sem. A jak k němu přijdeme, tak nám začne sekat. No a potom tady je ještě jeden, kterého jste mohli vidět hned na začátku, jak jsem se rozběhl, tak tam byl takový styčí, dalo by se říct, tak na nás zkoušel nějaké arabské kendo, které původem z Japonska. nevím, jak bych to přirovnal. Prostě nějaký Japonec, co se rozhodl, že bude šířit kendo v Arabii. Nebo tak nějak. Tak a popravdě, já jsem nikdy tak ani moc nevěděl, co tady nějaké ty power upy znamenají. Jo, třeba jak tady seberete tu džinovou hlavu. To vím, jako vím, co znamená tady ta len stavaza, to je checkpoint, to je logické. Tady to srdíčko, to vám tež určitě dojde. Ale ta hlava, to moc nevím. Ale asi to je dobré sbírat. A tady je ten náš. Ten co tam chce propagovat to kendo v Arabii. Špatná strana. Tak. Samozřejmě, dámy a pánové, vyplatí se ještě tady samozřejmě sbírat takové, jak já tomu říkám, také drahokamy. Dobře, tady později můžete v této hře narazit na chlapka, který má prostě svůj stanek a můžete si tam třeba dokoupit život navíc, nebo já nevím, nějaké přaníčko, i když popravdě já tež moc nevím, co to přaníčko dělá. Tak moc jsem jako dopodrobna se segrou tu hru nějak neštudoval, když jsme to hrali jako mladí haranti, no bohužel. Tak teď se mi zdá, že jsem sebral, ne, to nebyl život, protože to by mi přibylo, měl jsem furt 3 od začátku, tak to bylo, jo, já jsem sebral, no to nebyl Aladin, teď se mi to sebral, teď jsem si koupil, to je ten chlapek v tom stánku, no a předtím jsem sebral asi hlavičku té opičky, té Abu, nebo jak se jmenuje ta opička, co když seberete, tak se dostanete do takového bonusového levelu, kde ovládáte opičku Abu a musíte se s ní vyhýbat takovým těm padajícím hrncům, co nám padají i vlastně tady někdy, když na to narazíme. Tak jo, level complete. A jo, tak já už asi chápu, co to znamená. Co to znamená, to ta džinová hlava, to je losování bonusu. Tak jo, takže samozřejmě musím dát pozor, ať nevylosujeme vezíra. Jo, super, drahokam. Další drahokam, krásně. A, jablíčko. A, další život. A, super. Bonus level, jak jsem říkal, a buj na grabách. Takže vydáme se teda na to. Tak, samozřejmě, dávej pozor, watch out, ano, já vím. Takže opatrně, opičko, pozor. A, drahý kamek. Okej, okay. Wait, jo. Nice try, hezký pokus. No, taky si myslím. Tak, co pak tu máme dál? Další pokročeníčko v příběhu, takže co pak to tu máme? Tamhle jeskyně hochů, jeskyně divů, naplněná nebo plná nějakého pokladu, nestihl jsem to dočíst. Jediné, co musíme udělat, je najít 2 poloviny magického skaraba. První je ztracená v poušti, takže se přesuneme na poušť. A vydáme se teda na to, takže najdi skaraba. Dobře, najdeme skaraba teda. O, pozor, had. K tomu bych se moc nepřibližoval, protože nikdy ho nestihnu seknout, aniž by mě jako kousnul. Takže radši po něm budu házet ty jabka. Jak tak koukám, tak těch jabek mám dost, tak můžu klidně jako si muri nějaké straže. Jo, a tady jeden z těch velbloudí, to mě fakt nepřestane bavit. Jo, prostě mu skočí ten náhrb, jo, on tam ze sebe vyplivne nějaký ten chrchel nebo co, a když tam stojí nějaký strážník, tak ho můžete hezky sejmout. To se mi fakt líbí, že oni to tady udělali takovou blbůstku. Jo, blbůstku, ale dobrou blbůstku, asi tak bych to řekl. Tak, jo, on měl tu fezu. Ten had se mi zdalo, že to měl na hlavě tu čepičku, takovou tu malinkou. Ten se dobře cpe. Z kapes vytahuje asi. Není mu to nic platné. Tak, kam teď?
Au, to je jas. No, tu jsem nemej. Počkej, co tu dělá stopka? To jsem si nikdy nevšiml, co tu dělá stopka. Asi je to tady výstražné pro nás, abychom jako zastavili. Protože tam byly ty bodaky, na které jsem se napích. Jasné. Další se tu cpe. Chytej jabko. Krásné srdíčka má na trenýrkách. Musí se uznat teda. Počkej, no tam už asi nevyskočím. No tak vydáme se teda dál. Takže opatrně. Ne, já chci jablíčko. Jo, když jsme to hráli ze Segoru poprvé, tak jsme vůbec nevěděli, že máme skákat na ty palmy, že se takhle tam dá vůbec na ně vyskákat. Jo, bloudili jsme tady asi půl hodinu, než jsme zjistili, jak se tam vlastně dostat. A jako tak dostali jsme se tam teda nakonec. Takže pozor, tady je další chlapek, na kterého vždycky tady narazím a vždycky neodhadnu, kde on přesně stojí. Tak jo. A jo, zapnul jsem ještě tož, dámy a pánové, zmínit, jak je to tady vlastně s životama v téhle té hře. No tak, životy nám vlastně tady zobrazuje ksicht Gina tam vlevo nahoře, jo. Když se takhle směje, jak je teďka, tak to znamená, že jsme v pohodě, jo. Životy nám jaksi neprotekají mezi prstama, jo. Ale kdyby prostě už tam prostě se začal kousat do prstů, nebo prostě začal by tam prostě nějak už špulit jinak ty rty, tak už by to bylo s náma špatné. Jo, takže asi takhle. A myslím si, že ty přesýpací hodiny, co tady jsou, tak to myslím, že je na nic, že to není časově omezené, kdy ten level máme dokončit. To myslím, nám znázorňují jenom životy. Je, hele, koukejte, co tu je na tom sloupku. Goofy. Dobrý easter egg na další disneyovskou postavičku, i když já jsem se s žádnou dosovou hrou, kde hrajeme za Goofyho, nesetkal. Au. Dobré. Jedno seknutí nás zabije. Tak jo. A hele. Skarabeus, dobře. Počkej, Hele, zachodky, pozor, had. Jo, pro pány, pro dámy. Pro džiny. Dobře, no. Tak, no ber to. Můžeme jít dál? Jo, level complete, ok. Tak jo, tak jak se nám poštěstí tentokrát? Vytáhneme si Jafara? Vytáhneme! I kdybych to neřekl, tak by se to nestalo. Výborně, ty uliční kryso. Druhá půlka z Karaba je opět v Agrabahu. Takže zase se přesouváváme do města. Jo, a musíme najít druhého z Karaba. Pokud se nepletu, tak v tomhle tom levelu by nás měl čekat takový první mini boss fight. Což by měl být taky ten šéf těch strážců, ten kapitán. Já se teď jaksi nemůžu vzpomenout na jméno. Vím, že to bylo nějak nar. Ale fakt si za boha nemůžu vzpomenout, jak se jmenoval. Razul! Jo, Razul se jmenoval, myslím. Pokud jsem to nějak jinak zkomolil, tak se omlouvám, ale myslím si, že nějak tak to bylo. Razul. Myslím si, že jo. Jo, takže s tím chlapkem budeme mít čest se tady utkat. A pokud teda jako dokončíme ten level rychle, tak si myslím, že bychom mohli zkusit i čtvrtý. Jo, protože jak tak koukám na stopky, tak zatím podle Camtasie točíme jako 14 minut. Tak kdybychom to stihli po 20 minut, tak klidně to můžu zkusit. Au, nemlaď mě tou tyčku tady, ty hovado. Tak jako správný hasič po sloupku. Au, to zase po mě. Já to nerozbiju, tady je zase pan trubka nějakej. No nevím, sice předtím, jak jsem mohl jabkem vyblokovat letící ten nůž. Jo, že by to jabko to nepřeseklo a neletělo to na mě dál, tak jako dobře, no. Nějaká plechová jabka. Proč ne, že jo? Počkej, tady. Jo, když se poštěstí, tak můžu rozbít tady ty kotlíky, nebo co to je, a budou v tom další krystaly. A jak tak koukám, tak jim máme 21, takže musíme najít někde zase chlapka a koupit si od něho nějaký bonusek. Když tak zkusím koupit nějaké to přaníčko Gina, když nevím, co to vlastně znamená. To nevím, kdybych to věděl, tak bych odpověděl. A dámy a pánové, na co mi můžete odpovědět vy, je tady toto.
Tohle je záhada, kterou já prostě nevyřeším. Já nevím, jak se mám prostě dostat tady, tady k tomuhle životu. Rozbít to nejde, myslím si, že ani z druhé strany tam nejde vlézt k tomu životu, takže pokud někdo ví, jak se k tomu životu dostat, tak, tak určitě napište do komentářů a podělte se s náma. Jo a mě by to vážně taky zajímalo, jak se tam dostat, opravdu. Když můžu ještě zkusit tady vlítnout... Ne, já tu prostě nevlezu. No, nejde. Jo, tak letíme teda dál. Já jsem chtěl to druhé jablíčko, no tak. Když vlastně, proč já to sbírám ty jablka, stejně jak jich seberu víc jak 99, tak už se mi to nepočítá. A tak aspoň ale dobré na ty. Na životy. Počkej tak. Já už asi vím, co jsou ty džinovy hlavy. To jak tam losujete ten, tam nějaký si ten život nebo něco, tak to záleží, kolik těch hlav seberete, tak tolik máte pokusů na vylosování. Samozřejmě pokud nevylosujete Jafara, jo, jinak prostě už jako dál nemůžete losovat. A musíte si počkat na další šanci v jiném levelu. Ty 24. 25? O, dobře. Tak checkpoint, ten se nám bude hodit. Sek. Tak. Počkej, hele. Come on, já ti dám také come on. Jak se ještě tak ďábelsky smál, ne? Tak, come on. Aua. Vždycky musím na něho vlítnout, oni jsou strašní ti akbaristi. Nevím, proč tak poslední dobou strašně těm Arabům tak přezdívám, no asi tak za ty poslední události, co se stalo. A hele, Jago. Teď nepřestanu bavit, jak do něho seknu. Jo, dovolím si vypůjčit všechny jeho peříčka. A je to prostě. Počkej, co je to? Počkej. Počkej, takhle si nepamatuju, že by tu bylo... Nebo že by ten razu byl někde jinde? No, už vidím, jak mi tam džin špulír, že to sem není dobré. Ale našli jsme skaraba. Že to ukradl nějaký místní zlodějíček. Tak jo, letíme teda. Je, hele, život. Tam je další. A další, wow! To se nám hodí jako sůl! Sakra, proč jsem se pustil? Chtěl jsem jenom trošičku ubrat rychlost emulace tady v DOSBoxu, protože jak tady lítám, tak se mi trošičku seká zvuk. No tak když tak to přežijete teďka během toho letu. No, dobře, tak. Nevím, proč někdy to se tak seká, někdy to jde v pohodě. No, záleží spíš, co děláme. Jo, tady. Takže nakonec tady je ten razů, teda, jak jsem se nespletl. Tak zajímalo mě, co to po nás hází. Jestli to hází pivko, tak to je přece škoda, ne? Přece škoda, aby tady po nás házel pivko, ne? Co bude potom pít po pracovní době. Simuli jsme ho, tak nebyl zas taky těžký. Level complete. Tak co si vylosujeme tentokrát? Druhé štěstí na Jafara. Jo, s dvěmi polovinami, jo, blablabla. Teď neutečeš. Je čas, aby si navštívil sultánův dungeon, vězení, no. Hej, jsme ve WoWku. Vypadá to, jak tak tady čtu, že princezna Jasmína s náma nesouhlasí s kapitánem, aby nás zavřeli, ale co už, no. Vždycky musí zvítězit mužská vůle. Sultanovo vězení. Tak jo, takže zvládli jsme teda ten třetí level docela rychle, takže si myslím, že bychom mohli zkusit ještě udělat tady tento. A potom už se teda sama asi rozloučím. No, tak tíhle z tí dva budou čekat na osvobození dlouho. Ten pes přimrzl a ten chlap, jak tak koukám, taky. Tak jo, a připravte se, že tomhle z tom levelu už budu tak možná trošičku víc failovat, protože už tady jsou takové pastičky, které nezvládám jako tak, jako nějak tak jednoduše prostě. Jo, takže tenhle ten level bude takový prostě třešnička na dortu, taký fail time, dal by se říct. Počkej, kde mám jít teďka? Jo, tady. Počkej, pozor.
Tohle já tady k smrti nesnaším v té hře. Vysunující se a zasunující se plošinky. Když jste nahoře a posedete to, tak je to opravdu strašné. Mě tady pomáhá vždycky napočítat si do 3, jo, pak skočit. Přejmě to tak maximálně 3 sekundy tam by mělo být. Počkej, tohle tež nemám rád. Počkej, jablíčko. O, patrně. Tenhle nevstane? Jo, stane. Tak, kam teď? Je! To by ještě po mě hodil tu svoji lepku, to víš, že? Tak, jablíčka, na co máme jablíčka, sakra, máme 100 jablíček. Skoro 100. Nestihl jsem vyskočit. Hele, tady je checkpoint. Pěkný soundtrack, tu hrajeme, to přijde, jak by spíš do nějakého vlaku, jak by houkal vlak trošičku, nevím, nevím proč. Skoč, teď. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Ne, to je pro vás, aha. Je, hele, koukejte, na koho jsem tam narazil. Koupme si přaníčko, počkej. Pojď sem, starý brachu. Tak, přaníčko. It's deal. Když nevím, k čemu to máme, takže si koupím život, kdyby náhodou, pro případ nouze. A Cekliner mi tady naskočil, ale vy to bohužel nevidíte, protože Camtasia mi tady nesnímá celou obrazovku, ale jenom takové malinké okýnečko. A se asi nedostanu. Já doufám, že se mají tudy, že nemáme nikde jinde, ale tak pochybuju, že nikde jinde jít nemáme. Počkej, ne, nepadej! A počkej, to je checkpoint. Aua! Já ty netopíry nesnaším, to za váma všude leze, dokud vás to nesejme. Nebo dokud to nesejmete vy. Počkej. A jo, myslím si, že jdeme dobře. Myslím, že jo. A tu je to bloknuté, takže musím jít níž, ale nevím přesně kam níž. No tak. A neknírátý. A neknírátý. Ježíš Marian. Nějaký se šermuje, nebo jsem tam praskal do stěny tím mečem, pozor! Počkej, tohle, to je důležitá pomůcka, checkpoint. Raz, dva, tři, raz, dva, tři, skok! Raz, dva, tři, skok! Raz, dva, tři, skok! Počkej, raz, dva, tři, skok! Počkej, tohle, já nevím, troufneme si na tu hlavu? Jo, troufneme. No, jak učíme si to ještě jednou. Raz, dva, tři, skok! Ne. Raz, dva, tři, teď! Ne. Bylo dlouho. Raz, dva, tři! Raz, dva, tři! Raz, dva, tři! Raz, dva, tři! Dobře. Nevím, co já řeším. Pozor, pan Kostě. Pozor, pane Kostlivec. Táhněte si do Minecraftu, prosím. To bylo. Dobře, no. Jak chceš. Au, au. On to po mě hodil. Počkej. Tak co, já ho nesejmu? To kulí. Počkej. Tak, jeden, dva, tři. A to tu jenom pro tohle, abych si zašel. No dobře. On se bude hodit později. Počkej, panaček, další panaček knírátý. Počkej, pastička. Ale myslím si, že to je jenom dekorace, že to by mě nemělo klepnout. Tady to nejde dál, takže vypadá to, že budu muset jít výš. Vypadá to, že mě tady to skakando, které jak tak koukám je celkem dlouhé, tak mě nemine. Počkej, jo, tady nahoru, dobře, už vím. Ne, nevím! Nebo vím, ale... A jak si jsem tam ne... se mi nepovedlo vyskočit. A jako zatím žádná smrt, což se mi teda líbí. Musím teda zaklepat. Rychle, než... Když se to zasune do prčic! A jo, dobré, ne! Do prčic, už jsem tam byl! Už jsem měl ruce na tom pitomém smradlavém řetězu. A já musím spadnout, protože já jsem prostě dezorientovaný člověk a já nevím, kudma se tam leze nahoru. Sakra fix.
Jeden, dva, tři. Tak co je? Moje taktika už nefunguje, nebo co? A za tři? Ne! Proč? Proč? Bože, proč já jsem taký nimant? A proč je tu všechno proti mně v té hře už? V tomhle z tom levelu. Proč? To je trest za to, že já jsem měl teďka, že jsem dlouho netočil z toho důvodu, že jsem měl kompa opravně, což jsem zapomněl zmínit, že mi odešly rámky do prdele! Tam mi taky samozřejmě odešly. No, klid, Pire, uklidni se, je to jenom hra, raz, dva, tři. Tak. Tak jo, až se to vysune. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři, no počkej. Je, další skakando, ne, tu řetěz, dobré. Počkej. Mám jít tu, že jo? Jo. A jo, to je krystal, si můžu koupit potom nějaký životek. No, samozřejmě musím skočit do bodaku, že, jak jinak. To bych nebyl já v téhle z té hře. Tu to víš, že jo, nikam nepůjdeš. Exit! Oh yeah, zvládli jsme to! Level complete. Tak si ještě vylosujeme. No, třetí se všeho dobrého, zase Jafar. Dej mi skarabaty, uliční kryso. No tak, pokračuj, hohu. Ten Jago tam, ne, v těch bousách. Jo, jeskyně divů. Tak jo, takže dámy a pánové, tady se teda s váma loučím, podle stopek už nám to pomalu tady na 30 minut, i když teďka je, ještě nás zbývají 3 minuty, takže já se tady teda, dámy a pánové, s váma loučím, takže pokud se vám tady tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář, nebo pokud se vám tady tohle video líbilo až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr, já budu jen rád. Takže jo, já taky samozřejmě děkuji za zhlédnutí. A u nějakého dalšího videa tady jste mojí herní série nebo na něco jinšího se mějte zase příště krásně. Mějte se. Tutti la frutta.